Potřebuji nové dveře. Není nic jednoduššího, než když napíšu dvere-rkdo.cz a podívám se na stránky. Vyberu si z mnoha typů dveří. A podívám se taky na rozměry, montážní návody a seznámím se s tím, co je ke dveřím potřeba. Následně si vyberu typ dveří. Vybral jsem Lukrecie a můžu začít konfigurovat. Vyberu si barvu, docela by se mi hodila šedá, jdeme na to. Rozměr 80 budou super. Typ skla vybereme, takže dáme matné, levé nebo pravé. Základní poučka je, že pokud otevíráme dveře k sobě a otevíráme je pravou rukou, tak jsou to pravé dveře. A naopak, vybereme typ zárubně, tloušťku ostění, to je úplně jednoduché, a jdeme na zámek a dáme si klasický mezipokojový klíček. Kování bude černé, to se tam bude skvěle hodit. Takže paráda, máme černé kování, větrací otvory nepotřebujeme, krytky na panty dáme také černé a padací práh nám zlepší zvukovou izolaci. No a můžeme rovnou objednat, jdeme na to!